A co je na Iránu takového zajímavého, že ho jednoznačně zvolíte? Irán je krásná země se špatnou pověstí. Ale je takový skrytý klenot. A ta kdysi dávno obrovská velká perská říše dodnes přetrvává v tom Iránu, který je 17. největší zemí světa a je opravdu jako magický. Je Irán bezpečná země? Za mě jedna z nejbezpečnějších a to jsem navštívil 97 zemí světa. Co pro vás znamenají vaše obrazy? Jak vypadají? Jsou to různé směsice barev, které jsou buď v naprostém chaosu nebo v pokusu o jakýsi minimalismus. A pro mě je důležité, aby byly vizuálně poutavé. Přátelé, vítám vás v Angáru 19 k belském rodinem a komunitním centru při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Vladimírem Váchalem, což je cestovatel, abstraktní malíř a odborník na Perzi. Je tomu tak, zdravím. Když Perzie, tak Irák anebo Irán? No když Perzie, tak jednoznačně Irán. A pokud si mám vybrat, jestli Irán nebo Irák, tak jednoznačně, jednoznačně Irán. A co je na Iránu takového zajímavého, že ho jednoznačně zvolíte? Já jsem už v roce 2009, když jsem se z Iránu vrátil poprvé, vymyslel takovou větu, která by tu země měla charakterizovat a ta zní, Irán je krásná země se špatnou pověstí. Ale je takový skrytý klenot, zejména díky místním lidem, jejich neuvěřitelnému bohatství, co se historie týče, co se přírodních krás týče. Ta země je opravdu nesmírně unikátní a pozor, není to arabská země, je to právě země perská. Stejně jako Turkům říkáme, jsou Turci, tak Iránci rozhodně nejsou arabové a ta kdysi dávno obrovská velká perská říše dodnes přetrvává v tom Iránu, který je 17. největší zemí světa a je opravdu jako magický. Říkáte ale, že to je země se špatnou pověstí. Co ji dělá? Od roku 1979, kdy došlo k islámské revoluci v Iránu a ten režim, který do té doby byl vlastně královstvím v s šáhem, nebo šák znamená perský král, ono na jednou člověku dojde, že šachmat je vlastně z perštiny, tak ta změna byla opravdu jako neuvěřitelná, nám se může zdát, že skoková. Ona samozřejmě v dějinách měla svůj vývoj, dá se říct, několik let dopředu. Nicméně ten režim se změnil, byl něčím novým nepoznaným pro svět 20. století a v té chvíli to možná vyděsilo, ale hlavně samo sebe uzavřelo. A od té doby je taková tendence na ten Irán pokukovat, co je to za podivnou islámskou republiku. Naštěstí v posledních letech, a zejména v České republice, ta destinace získává nebývalé obliby a lidé už vědí, že Irán je dneska opravdu krásná země, kam když se vydáte za těmi turistickými krásami, za těmi běžnými normálními lidmi, tak budete přijati s neuvěřitelnou pohostinností, nesmírně si užijete gastronomické jako chuťovky té země. Peperská kuchyně je opravdu velmi specifická, chutná, není pálivá, takže většinou přivětivá pro všechny. A jak už jsem říkal, příroda a x dalších atributů, které tady i dělají opravdu krásně. A rád bych upozornil, ty růžové brýle mám dávno sundané, ale ono tak opravdu je. Ale v českých médiích se objevuje tak uh, ta špatná pověst. Dovnitř, ale i navenek. venek. Teď nedávno nějaká ta náboženská policie, to je uvnitř ta změna, která by tam jako měla procházet. A navenek zase uh, Irán propojuje se s Těmi útoky, dejme tomu v Gaze, a propojuje se to spolupráce s Ruskem. Jak vy na tohle nahlížíte? Tak mezinárodní politika Iránu, kdy opravdu je ten investiční potenciál, jako, to se nedá, to se, o tom se nedá diskutovat, to tam prostě je. Jo? Irán ve velkém financuje určité státy v zahraničí a já se tomu vyhýbám a vyhýbám se tomu záměřně. Já jsem odborníkem ne na Irán celkově, ale zejména na ten turismus. Já rozhodně, rozhodně neříkám, že to Irán nedělá. Je to i z mého pohledu ta špatná stránka, ale nemůžeme říkat jako nejezděte tam a nepodporujte turismus a e, nedejte možnost vydělat těm běžným lidem, kteří poskytují ty turistické služby a ten servis jenom proto, že ten politický režim je takový a makový. Dobře, to je teorie a pojďme k praxi. Já mám manželku, blondýnku, pojedu do Iránu, co všechno bych měl splnit, abych se tam nesetkal s nepříjemným zážitkem. No v dnešní době už vlastně dá se říct, že téměř žádné extra výjimky jako nejsou oficiální. By samozřejmě ženy měly nosit v Iránu šátek, ale když v roce 2003, a to doufám si říct i v současnosti, v novém roce 2004 do Iránu přijedete, tak zjistíte, že ten šátek řada místních žen nenosí, že to, co je psáno, není vlastně dáno. Že když se budeme orientovat podle toho, co by mělo být, tak zjistíme, že vlastně děláme něco, co místní vůbec nedělají. Že ta realita, že opravdu ta skutečnost, tak vy říkáme, pojďme k tomu, je úplně jiná, než je nám to prezentováno. A ono samozřejmě spousta lidí si bude myslet, že plácám, že to není pravda, ale ono, každý, kdo dneska do Iránu přijede, tak je neuvěřitelně překvapený, jak ty věci nehrajou, jak očekával něco daleko přísnějšího, něco daleko omezenějšího. A ono to tak už dávno není. Je Irán bezpečná země? Za mě jedna z nejbezpečnějších, a to jsem navštívil 97 zemí světa, řady z nich i třeba desetkrát. Co se týče Iránu, tam mám na konci více jak 50 náštěv a vzhledem k tomu, že tak, jako si spolu povídáme česky, nemám problém mluvit persky, tak si troufám tvrdit, že jsem někdo, kdo to může posoudit, kdo opravdu se dostane do té společnosti a vnímá ty hovory kolem sebe. A není pouhým návštěvníkem, který po dvou, třech návštěvách říká: Ta země je úžasná. Já to říkám po zkušenosti, která je více jak 14, možná i 15 let, můžeme říct. A já jsem hlavně v Iránu vystudoval jazykový institut, takže jsem měl možnost tam trávit několik měsíců v kuse a vlastně z toho turisty, z toho návštěvníka se stát tím člověkem, který žije vedle a je sousedem. A v té chvíli se vám to otevře úplně jinak a vy můžete vidět tu opravdovou skutečnost. Jaký jsou dnešní mladí Iránci? Divocí, nespoutaní, veselí, velmi přátelští, trošku šílení, ale hlavně plní jakoby naděje, protože oni vědí, že doma nic nezmění. A právě proto, troufám si říct, řada z nich se o to už ani nesnaží, ale mají tendenci dostávat se do zahraničí a tam se ukázat, tam budovat poměrně velké věci a být úspěšní. Z mé zkušenosti jsou peršané právě tím národem, který, když opustí svou zemi a začne žít v zemi jiné, tak se řadí právě k té střední a vyšší vrstvě, protože oni jsou nesmírně šikovní a to nejen na poli umění, ale na mnoha různých jakoby, polích nebo sférách pracovního trhu. A přestože bych mohl stejně takové, jako je chválím, i na ně nadávat v jistých ohledech, tak to samé bych mohl dělat u Čechů, u Slováků, u jiných národů. A ti peršané si myslím, že si zaslouží tu pozitivní reklamu, protože povětšinou ji právě mají negativní. A řekl bych, že dneska už neprávem. Proč jste si vy vybral Irán a kdy to bylo? Bylo to v roce 2009, kdy jsem Irán poprvé navštívil, když jsem zjistil díky svému učiteli na střední škole, díky zeměpisáři Stanislavu Koňaříkovi, že Irán je ta bájná Perzie, která mě vždycky fascinovala slovo perské nebo perský mi přišlo nesmírně krásné tak jako zdravý orientální. a tak jako zdravě orientální. A také proto, že na to letí holky. Když někdo mluví persky, tak je to unikátní a zní to dobře. Vy jste i abstraktní malíř. Předně. Já jsem předně abstraktní malíř. To naprosto jmenuji. Co pro vás znamenají vaše obrazy? Jak vypadají? Jsou to různé směsice barev, které jsou buď v naprostém chaosu, nebo v pokusu o jakýsi minimalismus. A pro mě je důležité, aby byly vizuálně poutavé. Aby člověk, který se na ně podívá, tak řekl líbí, nelíbí, ale ten zrak na nich zanechal delší dobu než na věcech, které vůbec nezaujmou. Já chci, aby mé obrazy byly něčím, co si člověk pořídí proto, že se na to rád kouká, že v tom vyhledává něco. Já svým obrazům nikdy nedávám jména, protože nechci toho diváka daného umění tlačit do jakési škatulky, že já v tom vidím braky že já v tom vidím hangar, že já v tom vidím televizi k nebo cokoliv jiného. Chci, aby každý si v tom našel to, co se mu líbí, nelíbí a předně důležité. Mé umění poznáte snadno. Z 99% to totiž bývá čtverec o velikosti 70 na 70 na velmi kvalitním plátně, protože na tom si zakládám, to mám rád. A začínáte malovat tím, že máte v hlavě představu to, co chcete namalovat, nebo máte v hlavě nějakou myšlenku, kterou byste chtěl do toho obrazu vtělit, anebo je to záležitost toho, že to z vás vychází spontánně? Já předně musím říct teda, že jsem se tak krásně tím rozhovorem probudil, protože když jsem přišel, tak jsem přišel značně jako unavený. Předně děkuji za kávu, která mě nakopla a teď se cítím opravdu jako ve své kůži a když jsme došli na to umění, tak ono je to o tom, že já se musím cítit skvěle. A tak se cítím právě teď, takže právě teď bych mohl i malovat No, a jak dlouho trvá vytvořit takový obraz? To je neuvěřitelně spekulativní, neboť uh, můj uh, vlastně nejkratší čas tvorby obrazu vznikl čistě náhodou, bylo to něco kolem 17 vteřin, a to proto, že při té aplikaci té barvy jsem si uvědomil, že to má potenciál, že se mi to líbí a že se mi to činnou náhodou povedlo vyšvihnout tak, jak jsem nečekal. A tak jsem se zarazil a říkal jsem si, takhle je to v pořádku. Ten obraz už je dneska mimo Prahu a na něj rád vzpomínám, protože byl na netypické plátno metr na metr a byl takovou jako červeně oranžovou barvou, možná krabí by řekl někdo, já jako malý samozřejmě mám to barevné spektrum strašně široké, protože já každou barvu dokážu nějakým způsobem pomenovat, alespoň sám pro sebe. A ten, který trval nejdéle, to je něco kolem 11 let. To je plátno, které jsem přesouval z řady bytů i z řady měst, po kterých jsem se různě stěhoval, a čas od času si lámal hlavu s tím, jak jej dokončit. No a je tomu rok a půl, co jeden večer jsem kolem něho prošel a říkal jsem si, já asi už vím. Tak jsem ho dokončil a neohřálo se dlouho, do týdne bylo pryč. Mluvíte také o svém podcastu, a jak vlastně došla ta myšlenka k tomu, abyste ji realizoval a proč? Já jsem dlouhou dobu chtěl vytvářet nějaký pořad a Lábal jsem si hlavu s tím, zda to má být s videozáznamem, nebo se má jednat pouze o zvukovou stopu. A nakonec jsem se dal dohromady se svým kamarádem Filipem Majerem, který je vášnivý cestovatel. Má, má vlastně projekt Kengelo, což je vlastně projekt na združování cestovatelů. A já jsem mu říkal, co kdybychom udělali Kengelo podcasty a budeme si povídat o cestování, a budu moderátorem, budu si zvát hosty a říká, no dobrá, tak jo, vedou se to lépe táhne, já zajistím techniku, ty budeš tím obsahem. Natočili jsme několik epizod, které jsou k dispozici na YouTube, a pak jsem dostal nabídku od nově vznikající internetové televize TALK TV, kdy můj dneska už kamarád Stanislav Hruška. Známý youtuber pod, pod názvem Standa Show mi říkal: Pojďme na pivo, mám pro tebe nabídku. A já jsem říkal: OK, vrátil jsem se tehdy z Moldávie, sedli jsme si ke stolu a ten večer jsme si řekli, že do toho jdeme. A dneska už je to vlastně dva a půl roku, co každé pondělí vychází jeden díl pořadu, který má hodinu 15 CCA a je zaměřen na nějakou konkrétní destinaci. Kde vidíte rozdíl mezi arabštinou a perštinou? A proč vám ta perština přijde bližší? Tak já mluvím arabsky, nicméně perština a arabština to jsou dva jazyky, které jsou opravdu značně odlišné. Řekněme, že z faktického hlediska je arabština jazyk semický, perština jazyk indoevropský a ta arabština má mnoho variant. Ta perština je přece jako ucelenější a je taková jednotnější a já s oblivou dávám porovnání, protože samozřejmě člověka překvapí, jak perština zní, když se řekne věta například mluvím anglickým jazykem, tak v arabštině, v té klasické arabštině to atakalemu, a to a když se to řekne persky, tak se řekne zabalny inglisi harf Takže je to takové květnaté, takové jiné, jemné. A většinou se setkávám s tím, že když lidé slyší perštinu, a kolikrát si myslí, že je to mrtvý jazyk, tak říkají, to je opravdu velmi jako poslechově příjemné. A to je taky jeden z těch mnoha důvodů, proč jsem si říkal, ano, tenhle ten jazyk já se chci naučit. Ale můžu vám říct, že u těch jazyků eh, to se stalo mým koníčkem. Já hrozně doufám a strašně si přeju a nejradši bych zaklepal, byť vím, že pro sluchátka, posluchačů to není správné, tak eh, aby mým sedmým jazykem byla korejština. Tak doufám, že příští rok strávím nějakou dobu v Jižní Koreji. Vy jste byl i v Severní Koreji. Jo, jo, jo. Jak se vám tam líbilo? No, bylo to, bylo to šílené. Já jsem tam ve své podstatě... Jel zejména proto, že ta možnost byla a rád navštěvuju místa, kam se normálně nejezdí. Ostatně nedávno jsem si koupil letenky do Gvinej, nejméně navštěvované země Afriky, nebo jedné z nejméně navštěvovaných zemí Afriky, protože se tam prostě nejezdí a já rád koukám do, do těch jako skrýší, do těch bizarních částí světa, které jsou jako opředy nějakým tajemstvím. A v tom roce 2016 jsem narazil na nabídku zájezdu do Severní Koreje a říkal jsem si, a proč ne? Měl bych jako se podívat kamkoliv a vzít si z toho něco. Není to určitě chybou někam vyrazit. Ať už člověk pojede do Chráště, na Mělníka, Ostravy nebo až někam Káhyra a dál. Vždycky tam něco je. Vždycky to je nějakým způsobem zajímavé. A rozhodně hlavně nesedět na zadku. Že? Prostě vyrazit. A možná takhle na závěr je nějaká moudrost. Ideálně třeba v Perštině, kterou byste charakterizoval svůj život, nebo něco, co byste vlastně chtěl sdělit z světu? Já na tyhle citáty a moudrosti moc nejsem, ale je, je pravda, že jedno je, je, je bez diskuze. Kdo chce, hledá způsoby, a kdo nechce, hledá důvody. A to je něco, čím asi se jako nesmírně řídím a na, tak jako na ten svět koukám. A kdybychom si měli říct něco persky, tak to bude spíš asi nějaké jako Pazhar Kasík ke Moa, Kůž Mikone, tu je Tujedonja Safarkone. Doufám, že každý, kdo nás poslouchá, se rozhodne vydat do světa. Tak to byl Vladimír Váchal, kterému děkuju za rozhovor a musím říct, že ve spoustě věcí se shodneme. Děkuji. Já taky děkuji a jsem rád, mějte se hezky.